Nejčastěji jsou asi zakázky ze strany rodičů, většinou se jedná o výchovné problémy dětí, ale taky samozřejmě, co se týká nějakých učebních potíží ve smyslu třeba demotivovanost ke školní přípravě, jo, nebo je tam nějaký problém třeba i se psaním, se čtením a tak dále, ale toto třeba jsou případy, které odkazují potom na speciálního pedagoga. V případě, že mě osloví zákonný zástupce, podepíšeme souhlas o spolupráci, vlastně o tom, že můžu s dítětem dál spolupracovat a pracovat třeba i dlouhodoběji. Většinou ten kontakt s tím dítětem, pokud je jednorázový, tak probíhá jednu vyučovací hodinu, to znamená, vezmu si jej ze třídy, pokud mi ho pedagog uvolní, a 45 minut probíhá nějaká konzultace. Když se jedná o vyšetření třeba intelektu, je to delší, trvá to zhruba hodinu a půl až 2 hodiny. Spíše se to paradoxně objevuje asi u mladších dětí. Jo, spíše ten první stupeň, tam mám nejvíce zakázek. U těch druhostupňových dětí, tak už se to hodně týká třeba jejich sexuálního vývoje a nebo nějakých pubertálních, řekněme, problémů, takže hodně to řeší potom třeba rodiče. Ale u těch menších dětí se objevují velmi často právě ty úzkostné nebo depresivní stavy, což je možná překvapující, že právě u těch dětí takto malých už jsou tady tyhle závažné potíže. Úplně extrémní problémy asi ne, ale objevují se i závažnější potíže, jako třeba deprese u dětí nebo nějaké úzkostné panické stavy, takže to jsou takové náročnější problémy. Samozřejmě objevuje se i třeba fobie, jo, nebo nějaké trauma, ale v případě, že je to zase na dlouhodobější práci, tak potom odkazuju třeba na jiné kolegy, ať už je to psychiatr, ať už je to klinický psycholog nebo právě speciální pedagog.